Jo, ho, vítejte u nového videjka. Z dalšího videjka ze hry Brawl Stars a dneska opět náš rituál. Kolekneme si zdarma věc a splníme quest možná. A co tu máme za zdarma věc? OK, co tu máme? Takovej pin. What? Ty takový krásný sušenkový pin. Nice. A je to zdarma, takže si to rozhodně kolekněte. Takový angry sušenkový pin. Nice. Jak se mu zlomí ruka, to je fakt mega. To je fakt mega. No, OK. Bych si ho selectnul, ten pin. My máme tento fi, takže já bych si dal sem toto. A sem bych si dal tento angry pin, to je fakt dobrý, to je fakt geniální. A nebo, já mám dneska plán, dneska bychom neudělali tento, protože síčně nejde. Tento quest bych udělal za kamerou a dneska bychom udělali Master League s tím novým pinem. Protože Master League končí za den a 3 hodiny. Takže bych to chtěl zkusit s tím pinem a asi tak. Takže mě omluvte, ale dneska budu hrát Master League s tím pinem a nebudu dneska dělat quest. Ale jestli chcete zase připnutý komentář a srdíčko, tak dejte like na toto videjko, odběr a sdílení. A napište do komentářů hashtag cookie. Nebo hashtag sušenka a dostanete pin a připnuté a srdíčko. Takže asi tak. OK, takže jdeme s nějakýma random lidma a OK. Snad to dáme s těma randomákama, no. Když tak nevadí. Wi-Fina, zas Wi-Fina. Teď mám Wi-Finu dobrou, tak nevím, proč se to laguje. Nicht, proč se mi to laguje? Já ně nevidím. Wow, první hra a prohraná. Tak, to teda jo. To teda suvřití. Ježišmarie, mě se to seká, to je jak kdybych něco dělal vážnýho tomu. Ježišmarie. Rip můj tablet. OK, další hra prohraná. Jestli tam budete psát, že jsem nubák, tak vy jste nubáci a jo. Takže nice. No. OK, o tom se nebudeme bavit. Počkáme si do další challenge, jo, OK. Hehehe. Prostě ta challenge mě nejde, no, tak asi tak, já si asi počkám do jiné challenge, než tu bude, jo, si vlastně počkám, než tam bude ta třeba challenge o Groofa, a, OK, ten Groof je dobrý brawler, jako, no, takže toho Groofa bych chtěl dostat, no. Ježišmarja, ježiši, tak ale. Nemůžete nechat. Aspoň. Lol. OK. Ještě tu hodíme tento naštvaný pin prostě a takhle jsem prostě naštvaný já. No. Úplně se mi zlomí ruka. Budu naštvaný. Si myslím, že i ten, kdo nehraje jakože Brawl Stars, tak si může kolektnout tady tento pin. Si myslím, že docela mega pin. A já toto video tady já jsem.